Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o vládní pomoci pro rodiny, jestli je či není plošná. Také vám něco řeknu o novinkách na Twitteru, budete se divit, o zákonu, o změně zákona, o ochraně spotřebitele a pak vám také vysvětlím, kdo to je fiktosexuál. Tak jdeme do toho. Musk koupil Twitter za 44 miliard dolarů. To byla zpráva minulého týdne, bych řekl. No a pro mě, je to okamžitě věc, kterou bych mohl nazvat. Já se omlouvám za ten výraz, ale tohle, co se potom odehrálo, je dvojí metr jako prase. Opravdu jako prase. Protože zaznívala slova jako ohrožení svobody, ohrožení demokracie. Všude na Twitteru, no všude ne, ale na mnoha místech jsem viděl to kňourání, fňukání, co se bude dít a podobně. Tak jsem si vzpomněl na to, co všechno se dělo, když Twitter vymazal navždycky, jo? ne na, na nějakou nějaké chvíli, navždycky, bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa. Tak tam zaznívaly v zásadě na tu kritiku toho dvě základní informace. Twitter je soukromá firma, může si dělat, co chce, a když se ti to nelíbí, jo? tak běž někam jinam a píš si někde jinde. Tak, ale to platí i teď. Twitter je soukromá firma, může to prodat komukoliv, proč ne? Ještě budeme tady omezovat, kdo si to může koupit. Jestli si to může koupit ten člověk se správnými názory, ale nesmí si to koupit ten člověk se špatnými názory. Tak a když se vám to nelíbí, tak odejděte z Twitteru. Je to opravdu jako úsměvný, je to neuvěřitelný. Je to neuvěřitelný, že ti lidé, kteří hájili Twitter, který vymazal Trumpa, ale přitom tam jiná individua nechává do dneška, do dneška tam nechává, tak najednou začnou fňukat jak je ohrožena svoboda slova. Není. Naopak, já se na to velmi těším a těším se i na ty změny a těším se na to, že doufám, že Elon Musk potvrdí, a potvrdí to, co vždycky sliboval, to je, že on je velký zastáncem svobody slova v rámci limitů, v rámci zákonů. O tom se my tady bavíme. Pokud se rozšíří nějaký zákon o nějaké další parametry, tak v pořádku. Ale řešit ty věci, cenzurovat, mazat, blokovat nad zákona, je nepřijatelné. Takže za mě dobrá zpráva, dvojí metr, jdeme dál. No, a vlastně to s tím souvisí, je to takový, jak bych řekl, něco na hranici. Bojujeme tady s dezinformacemi, a pak se také dějí chyby. No, a jedna z těch chyb, se stala české televizi, kde ve zprávách se sice hovořilo o Ukrajině, o uprchlících, o jednání s představiteli OSN, nicméně tam na pozadí byl obrázek poněkud jiný. Šlo o Myklučice Jižní Morava, která byla postižená tornádem. Teď si pustíme krátkou ukázku. Evakuace civilistů z oblastí bojů na Ukrajině. To bude jedno z témat dnešního jednání generálního tajemníka Guterrese s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským v Kijevě. Já jsem to i pustil proto, aby tam nebyla vedle mě jenom fotka, aby to bylo v nějakém kontextu, že se to skutečně odehrálo, že se to odvysílalo. Česká televize se později přiznala, že šlo o chybu. Já férově, aby to bylo vyvážené, zde vedle mě vidíte i tu omluvu, tak já ji přečtu. K dotazům. Ano, v jednom spravodajském příspěvku k válce na Ukrajině se včera objevily záběry z jiné. Ten den chystané reportáže k falešné sbírce na pomoc obětem tornáda. Chyba v odbavení, ne úmysl. Omluváme se. Dění na Ukrajině se věnujeme intenzivně, seriózně a na místě hodiny denně. Takže takhle zazněla ta omluva. Proč já to tady uvádím? Já bych tady vůbec neměl. Já to neuvádím kvůli té chybě. Já to uvádím kvůli těm reakcím, které následovaly poté. To je totiž pro mě opět neuvěřitelné. Já se omlouvám, dneska to asi bude nejčastější slovo. Neuvěřitelné. Omyl se může stát, jasně. A teď si představme, kdyby se to stalo někomu jinému. Kdyby se to stalo někomu, kdo není tak chráněn. Napadá mě, nevím, televize prima. E, co by se dělo? Tak by se upozorňovalo, na všechny ty předchozí omily, předchozí přešlapy, co se stalo před rokem a že už to po druhý a po třetí a tak dále. Jak se vedl tady ten diskurs? No úplně se to otočilo. Úplně se to otočilo. Když udělá chybu někdo, kde ta chyba je vlastně proti tomu jakoby mainstreamu, tak je to chyba dezinformátora, který jako potvrzuje to, že šíří nějakou dezinformaci, i přesto, že ten člověk se omluví. I já jsem občas lajkoval nějakou fakt jako hloupost a blbost. Tak se omlouvám, takhle zpětně. Jo. Ale když chybu udělá, v tomhle z tom případě Česká televize, tak to, že na to člověk upozorňuje, tak vlastně těm dezinformátorům nahrává. Takže vy nesmíte dělat chyby a nesmí to upozorňovat na chyby těch správných, protože tím nahráváte těm dezinformátorům. A že nekecám je, že jsem vám tady vybral, Takový příklad, který patřil k těm slušnějším, byla to sice jako menšina, ale i to se objevovalo. Ten posun je neuvěřitelný. Martin Kříž napsal, Česká televize použila špatný ilustrační snímek a hned je z toho aféra. Uměl byste, pane Nachere, odpovědět, co by z toho ČT měla, aby to dělala schválně? Takže já upozorním jsem na, na, nějakou chybu. Na tom Facebooku, kde jsem o tom psal, jsem dal i tu, i ten print screen té omluvy, i to, že se česká televize omluvila e, za omyl, ale dotaz směřuje na mě. Já mám vysvětlat, co by z toho česká televize měla. Tak to má vysvětlat česká televize. Nebo co tím jako ten člověk chtěl říct? No, já mu píšu, proč se ptáte mě? Obracet pozornost na toho, kdo na něco upozorní, je nevýdané. Když uděláme chybu my, politici, také se budete ptát české televize, co bychom z toho měli, tak to, to přesně je. No a pan Martin Kříž pokračoval udělali chybu a omluvili se za ní. To já jsem tam taky uváděl, uváděl jsem to i teď. Snažit se v tom hledat nějaký úmysl je fakt čirodé zoufalství. Řekl jsem já dneska slovo úmysl, napsal jsem to na Facebooku. Ne, to už mi vkládá něco jako do, do pusy. Jinými slovy vlastně on tím říká, oni udělali chybu, ale vy to nekritizujte. Protože tím, že to budete kritizovat, tím znevěrhodníte tu českou televizi a nahráváte těm dezinformátorům. Takhle to fakt jako fungovat nemůžeme. Nemůže. Jdeme dál. Vláda minulý týden rozhodla, že podpoří rodiny příspěvkem 5 tisíc na dítě. Opět vedle mě vyskočí ten původní článek jo, z 27. dubna. Vidíte to. Tak. Je to 5 pro více než milion rodin, které mají měsíční příjem nižší než je 83 tisíc korun, což je milion za rok v čistém. Tak, prý nejde o plošnou pomoc, plošné opatření, ale, jak říká vláda od začátku svého vládnutí, o individuální adresnou pomoc. Jenom prostě s chodou náhod se to týká 95-95% rodin. To je taková náhodička. No, tak tady už vidíte zase opět dvojí metr. Nebude se to nazývat plošná pomoc, ale individuálně, ale týká se to skoro všech. Nicméně ta situace samozřejmě měla nějaký vývoj a nakonec to vlastně je trochu jinak. Na konci týdne se do toho opřel ministr financí Zbigněk Staňura, to je ten následující článek, který tady vedle mě vyskočí, a ten upřesnil, že se to týká pouze a jen vlastně těch, kteří vydělávají milion, ale v hrubém. To znamená, že samozřejmě to množství těch rodin bude nižší. Jo, ono hrubém a čistém je docela fakt jako velký, velký rozdíl. No a ministr Jurečka se v sobotu na Twitteru přiznal, že se spletl. To už je druhý omyl za minulý týden. Cituji: Pomoc rodinám se bude týkat těch, jejíž příjem je do jednoho milionu káče hrubého. Na tiskové konferenci jsem sdělil nepřesnost, za kterou se omlouvám. Nechci se vymlouvat, v poznámkách jsem měl i jiné varianty, které se odvíjely od čistého příjmu a přehlédl jsem je. Děkuji za pochopení. Problém je trochu v tom, že on, kromě toho, že to řekl na tiskovce, tak to řekl ještě v televizi, tuším, že v událostech komentáří, pak se to opakovalo asi na třech, na pěti, na dalších místech, kde o tom minister. A další členové vlády hovořili, bylo to v médiích. Právě, že to vyvolalo tu kritiku, že vláda, která bojuje proti plošným opatřením, pak sama plošná opatření eh, vlastně navrhuje. Takže působilo dost nevěrohodně, že Marian Jurečka v sobotu se omluvil za to, že to spatně přečetl na tiskové konferenci a zjistil to až po čtyřech dnech v sobotu. Nicméně, OK, může se stát i tohleto. Nicméně, i právě v sobotu, ještě na webu. Ministerstva práce a sociálních věcí byla tato tabulka, která zde vyskočí, kde v tom červeném rámečku vidíte, že tam stále je napsané, že to je vypočteno z čistého. To znamená, že to, co tato koalice, bývalá opozice, kritizovala na, na předchozí vládě, že něco vyhlásí ve středu a v sobotu to potom neplatí, nebo to platí nějak jinak, tak teďka naplnila bez zbytku. Jo, já to tady jenom připomínám, neironizuju to, může se to stát všechno, já to jenom připomínám, že fakt je něco jiného být v opozici a mudrovat a něco jiného je vládnout. Tak by se to ta koalice měla uvědomit. Tak a my můžeme jít dál. Vláda schválila a do poslanské sněmovny poslala novelu zákona o ochraně spotřebitele, která je vlastně implementací směrnice Evropského parlamentu. Cituji pana ministra Sikelu, ministra průmyslu. Cílem návrhu je zajistit, aby spotřebitelé byli při nákupek v online prostředí lépe chráněni před nekalými obchodními praktikami některých prodejců. Já jsem si z toho vybral pět nějakých základních změn, které vám v této chvíli ve stručnosti popíšu a slibuju, že se k tomu budu opakovaně vracet v dalších dílech a budeme si je rozebírat postupně do nějakého většího detailu. Případně mi pište, která z těch částí vás zajímá více. Zaprvé u slev se bude uvádět nejnižší cena, za kterou byl výrobek prodáván v posledních 30 dnech. Je to reakce na to zneužívání toho slova sleva, tam je vždycky minus nějaká procenta, ale vy nevíte, jestli se to opravdu prodávalo za tu původní jako vysokou cenu, takže když je tam nějaký větší pokles, tak to působí jako lákavě, ale nemusí to být pravdivá informace. Za druhé se zakazuje, zakazují falešné recenze. Tady já si v praxi moc neumím představit, jak to bude fungovat, takže já se podívám, jak je to popsáno v důvodové zprávě a co je zatím, a jestli to bude efektivní, nebo je to naopak jenom jako na efekt, ale už jenom to, že se o tom bude psát a že o tom bude mluvit, tak je o světa sama o sobě, abyste prostě slepě nevěřili recenzím, protože mohou být psány uměle od, od těch firm a od lidí najímaných těmi firmami. Za třetí, větší práva při nekalé obchodní praktice. Spotřebitel dostane větší práva v případě, že tam bude nějaká nekalá obchodní praktika. K tomu se určitě vrátím, v dalších dílech, abych popsal, v čem to tkví. Za čtvrté se prodlužuje doba odstoupení od smlouvy uzavírané mimo provozovnu, což jako příklad je třeba podobný prodej z dnešních 14 dnů na 30 dnů. To mně přijde, že je velmi prospotřebitelské a že to spotřebitelé ocení. Poslední změna, která jde nad rámec té implementace, já jsem za ní rád upozorňuji na to už roky, a to je, že ty smlouvy uzavírané po telefonu se budou muset poté nějakým způsobem textově potvrdit. To znamená, že to nebude jenom, že řeknu omylem po telefonu ano a už je to jako uzavřená smlouva, ale musí se to potom nějakým dalším způsobem a my si pak řekneme, jakým potvrdit, jestli mailem, písemně a podobně. Takže to jsou za mě, to jsou za mě užitečné změny, a já se k ním budu pravidelně vracet. Tip do rubriky Politická hyperkorektnost mi přišel až z Brazílie od mého kamaráda. O co jde? Jde o to, že se lze zamilovat i do někoho, kdo neexistuje. Vidíte tady článek z The Guardianu a je to takový člověk, se jmenuje Fiktosexuál tam v tom článku potom se popisuje, že takových lidí je docela dost, kteří propadnou nějakým imaginárním postavám, do kterých se zamilují, dokonce si je vezmou, což vlastně ani není tak nic nového. Já v té svoji knížce jsem mluvil o tom, že si někdo vzal lustr svůj, takže to by tak nějak jako zapadalo do té doby. Co mě zaujalo je, že v Tokiu jsou dokonce hotely, které mají speciální ceny pro lidi, kteří chtějí strávit noc se svou Fiktivní postavu. Takže tady krásně vidíte, jak se ten svět politické hyperkorektnosti vyvíjí. Já určitě proti tomu nic nemám, ale určitě to je zaznamenání hodné. Proto je to také v této příslušné kategorii. O čem to bude tentokrát? Bude to o anonymech na Twitteru. Není anonym jako anonym. Minimálně na tom českém e, Twitteru. E, pamatujete si, před třemi týdny jsem tu mluvil o tom, že byl odhalen e, údajně e, anonym Peťulína Markvartová. E, a na tom Twitteru se spustil docela Bengál a my e, s ANO jsme byli napadáni, že si dovolujeme lajkovat anonyma, e, za kterým se schovává údajně e, nějaký bývalý člen STB. Jo, je to tři týdny zpátky pro připomínku e, to tady vyskočí. Milí je postavení představitele ano, včetně ex-ministrů. Víte, čí profil ve skutečnosti lajkujete a sdílíte, a kdo vám reálně na sockách tak vydatně podkuřuje, dělá vám to dobře. E, a já jsem říkal, že já jako opravdu nevím, kdo za těma Anonimama je, nekontroluju to a když se mi to líbí, jak to lajknu e, a, a, a jdu dál nebo retweetnu a tak dále. No, no, vidíte. A týden se sešel s týdnem a je tu další odhalení, kdy novinář Jakub Zelenka odhalil některé anonymy ve svém článku a mezi nimi i Jentě Minka, kde se dokonce zjistilo, že spolupracuje se současným úřadem vlády. Takže to, co by mohlo na první dobrou vypadat jako nějaká spontánní reakce informovaného občana, nebo influencera, který má 54 000 sledujících, tak je nějakým způsobem napojen na některé vládní strany. Jo, všechno to tady vedle mě krásně vidíte. No a teďka ten dvojí metr. No, ten dvojí metr je ta reakce. Je to stejně jako na začátku dneska toho tématu, že dvojí metrem se stává, Rů, jiná reakce, než která byla předtím na to a samé. Proč? Protože zatímco předtím e, dostal za uši ten anonym, ta Petulína Markvartová, ale i ti, kteří lajkují. To je neuvěřitelné. Tak teď se jel doslova, bych řekl, nový narrativ. A to je, že je to přece jako normální být anonymní, že když to není zakázané, proč by e, se e, ten novinář v tom měl nějakým způsobem babrat, proč by to měl zjišťovat a proč by to měl zveřejňovat? E, tady mě skoro napadá, komu tím prospěl, že, bych se ho, že bych se ho měli zeptat. Za všechny slušné, protože byly i neslušné, dokonce vulgární, útočné, agresivní, to úplně se zase otočilo. To je jako s tou českou televizí na začátku úplně se otočilo. Tak za všechny ty slušné, tady je reakce Ivana Pilipa. Znám osobně emigrant Panama, to je nějaký taky profil, i jeho politickou aktivitu. Nesouhlasím s většinou jeho názorů, které píše, ale napadlo by mne identitu veřejně odhalit a použít jako argument. Pokud pravidla umožňují anonymitu, o tom jsem mluvil, proč ji někomu upírat? Věcná argumentace snad zůstává stejná, nebo ne, říká, píše Ivan Pilip. Jinými slovy, když je to anonym na té špatné straně, tak je třeba ho odhalit, zlinčovat a, a to samé i, i, i vůči těm, kteří ho lajkují, retweetují a podobně. Ale když je to anonym u té, na té správné straně, tak je potřeba chránit jeho identitu. Jo? Takhle já to čtu. Protože prostě ty reakce u věcí, které jdou tři týdny po sobě, jsou naprosto, naprosto odlišné. No a trochu mi k tomu pomohl Petr Mareš, opět cituji, který dal tento tweet. Skoro bych řekl, že na tohle nejde nemít zaujatý postoj. V boji se zvůlí, moci anonymita chrání a usnadňuje říct riskantní pravdu. No, takže v boji se zvůlí moci, ta anonymita je jako dobrá. Pokud ovšem s mocí souzníme, jeví se to jako propaganda, trolling, případně dokonce terorismus. Nevím, jestli to má nějaké řešení. No, Jinými slovy, jak jsem řekl, není anonym jako anonym. Jeden anonym je hrdina, dokonce bych řekl dizident, druhý je propagandista nebo terorista dokonce. Problém tady trochu tohohle z toho odhaleného anonyma je v tom, že vlastně psal ve prospěch vlády. Takže ta základní otázka je, můžete být dizidentem, když jste na straně vládní moci? To je taková řečnická otázka, pište mi komentáře e, s odpověďmi. No, takže já jsem se nedal a nějak jsem komunikoval s tím Petrem Marešem, abych nakonec s ním vlastně souhlasil. On dělal takovou tabulku a hezky to rozdělil a tím bychom tu debatu o anonymech na Twitteru mohli krásně ukončit. Podívejte se na ní. Já jsem ji tady zvětšil, aby šla i přes země, abyste se v tom krásně orientovali. je to dělený na moje strana u moci, moje strana v opozici. To podle toho, kde zrovna člověk stojí nebo sedí. A teď můj anonym, a soupeřů anonym a tam to máte krásně rozdělený. Jo, když jsem u moci, tak ten můj anonym je vtipný a ten soupeřův je terorista. A když jsem v opozici, to jsem třeba tak konkrétně já, tak ten můj anonym je dizident a ten soupeřův je placený. Já si myslím, že v tomhle to je vše. Jo, takhle bychom se na to mohli shodnout, to je ten objektivní, nebo já bych řekl takhle, pardon, subjektivní pohled, ale a pak si nebudeme hrát na tu objektivitu. Ale na tom je krásně, si myslím, vidět ten dvojí metr. Jak vidíte, doplnil jsem vodu, což je neklamný znak toho, že jsme u poslední rubriky: zajímavé komentáře na sociálních sítích. A já se tím zajímavým komentářem vrátím vlastně zase na začátek, protože to bude o těch pěti tisících pro ty rodiny. Protože to uvidíte, co jste ještě neviděli. František, Cerha. Jsem rád, že vláda dá bůra na dítě, upustí tím aspoň trochu páry z hrnce pod který Babiš cynicky přikládá hraním na strunu závisti vůči úprchlíkům z Ukrajiny. Asi to není úplně pravicový, ale v jedné krizi jsme tu už hru na rating AAA měli a skončila vstupem Babiše do politiky. Proč jsem to vybral? Protože mně už tohle přijde jako, že to je obsese, obsese Babišem. Takže když minulá vláda schválila 5000 pro seniory a pro důchodce, za předchozí vlády, tak to byl Babiš populista. V této chvíli, když současná vláda Petra Fiali schválí pět tisíc skoro, skoro na každou rodinu, tak je to zase, že Babiš je cynický politik v opozici. Jo, takže vždycky v tom je Babiš. To není převzetí té odpovědnosti. To je, to, to je, to je neskutečné. Ale zároveň je to v zásadě e, geniální komunikace. Protože když se na to bude na, nadávat, a to už to bylo to první téma, že jak se to přehodilo. Ve středu bylo něco jiného, v sobotu bylo něco jiného a tak. Takže když se na to bude nadávat, tak za to může vlastně babiš a to, že je to reakce na to, aby se upustila pára. Ale když se na to nakonec nadávat nebude, tak vlastně e, to rozhodla tahle vláda, e, takže to jde ty pozitivní body za touhle vládou. Jo, to je úplně... To, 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 to nelze prohrát, jo? jakože bravo, tleskám, geniální komunikace. Tak, ale že to tak necítím jenom já, že to je s těma pěti tisícema trochu divný, je, že zcela výjimečně tady sem přikládám druhý komentář. A pozor, bude to komentář fakt jako od těžký váhy, těžký váhy, přímo od Miroslava Kalouska. Myslím si, že za těch 18 dílů poprvé ho tady budu citovat. Ten naráží právě na to, o čem já jsem mluvil, že jednou je to rizí populismus, to je těch pět tisíc asi pro ty důchodce. A jindy je to, abych to nazval, jako falešný populismus, který má bránit návratu toho pravého populismu, to je těch pět tisíc pro ty děti. Takže Miroslav Kausek píše: Chápu všechny demokraty, kteří chtějí odpouštět svým favoritům populismus proto, aby se nevrátili populisté. Mám ale jednu otázku. Když budou demokraté usilovně soutěžit s populisty v populismu, jak je za čas od sebe rozeznáme? No, to bych podepsal. Přesně, přesně, takhle to je. No a já rád končím ve znamení schody, takže tím se pro tentokrát s vámi loučím. A opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A jedna zase nová zpráva pro vás. Za tři týdny připravuji, že bych tady měl přímý přenos, abyste se mě mohli ptát, tak si to zkuste promyslet. E, pište mi nějaké otázky nebo témata e, tady e, do diskuse pod tím videem. Dejte tam heslo třeba živák, abych já si to mohl nějakým způsobem připravit a budu se zase na vás těšit. Mějte se moc hezky.